Ahoj, mě jmenuje Vita, já vítám u další epizody z naší série ze Survival Games a dneska jsme úplně v jiný aréně, než jsme byli v minulých dílech a dneska je tenhle díl je ta kapku special, protože to nenatáčím živě, jakože že hraju a živě komentuju, ale dneska to dělám odděleně, že mám už natačenou hru a že to komentuju zvlášť prostě. No dneska tato epizoda bude trošku kratší, bohužel je to z toho důvodu, že jsem prostě nechtěl natáčet, nechtělo se mi natáčet a když se mi prostě nechce natáčet, tak natáčet nebudu, protože pak by to video prostě nebylo kvalitní a to říká každý youtuber, takže v klidu. Tak, novinky, mám nový outro, uvidíte ho nakonec tohle videa, doufám, že se vám bude líbit, ohodnoťte mi ho v komentářích, jsem zvědavý na vaše názory, strašně mě to těší. Jedna nejdůležitější novina je ta, že jsme přesáhli 300 odběratelů, za co vám strašně moc děkuji, je to neskutečný číslo. 300 odběratelů, ještě 200 odběratelů a jsme u 500, což je polovina k 1000, což je úplně neskutečný, strašně vám za to ještě jednou děkuji. A v minulý díl byl jeden z nejúspěšnějších videí, pozor, i videí, i dílů, protože jsme dosáhli hranici 30 lajků, což je pro mě neskutečně moc. A je to zatím můj rekord na tomto kanále, jo? Takže dřív, když jsem byl na starším kanále, tak jsem měl rekord asi 120 a dneska je to 30 na tomhle kanále. Takže doufám, že se to pokoří ještě do té 50 a takový těch lajků, doufám, že to ještě se neukončí a že třeba tohleto video aspoň přesáhne 10 lajků, možná i 20. No, to je jedno. Novinky další, tak to už jsem vám řekl asi všechno, jenom to, že jsem byl, nebo psal jsem na Facebook, na Survival Games a jestli by nepřidali, no nevím, jestli se vám to říkám jenom díle, ale jestli by tam nepřidali už nový arény a pluginy, oni říkali, že teďka poslední dobou, že se to chystá, že to bude daný a takový, server poslední dobou nějak neběžel, o víkendu prostě byl problém asi s pluginama, nebo nějaký problém ta byl a teďka poslední dobou vůbec nešel Survival Games jako ta minihra celá. Nevím, jakýho důvodu to bylo a nevím, bohužel je to tak, ale co se dá dělat. Dále. Já už nevím, co mám říkat. Dneska jenom tohleto je taková živá epizoda, prostě abyste měli něco trošku jinýho, takže doufám, že se to nějak, že vám to nějak nebude vadit, příští díl už bude snad nějak v pohodě komentovaný, doufám, když v tom nevidím žádný problém. Doufám, že už budou co nejdřív nový mapy, už se na to strašně těším, jsem strašně nažávaný na ty nový mapy. Vím, že tady ještě jedna mapa na Survival Games, ale to je strašně rychlá, takže tu prostě nechci moc natáčet, ona je strašně rychlá a skončí do takových 5 minut, no do 5 minut, to vůbec, to do 3 dokonce někdy, takže ono to není žádná sranda, ale pokud byste chtěli, tak vám tu mapu klidně můžu nahrát. Žádný problém mi to nedělá, ale musíte předpokládat, že to video prostě bude kratší a že to nebude nějaký dlouhý video, jako jste zvyklí. Samozřejmě, že toto video je kapku kratší, což mi upřímně kapku vadilo, ale už jsem to nechtěl natáčet, protože já už jsem to natáčel postý a vždycky se mi to nepovedlo a toto mi přišlo jako ještě v pohodě, i když jsem umřu za chvíli, tak teď jsem vám to vyspojiloval, no to je jedno. Teď tam, jak tam byl ten týp, jak jsem si normálně myslel, že jsem to já, tyjo, ta hlava. Tak, dobrý. Na chvíli teda skončíme epizodu, doufám, že se vám to nový outro bude líbit, pracoval jsem na něm asi 2 hodinky, celkem to trvalo, není to žádná, prostě není to vůbec jednoduchý tohleto udělat, protože jsem to pracoval jsem s tím v After Effectu, ve Photoshopu a dokonce i v Sony Vegasu, a v Sony Vegasu to je asi jasný, jo. Ty autorika budou jakože špatně vycházet, nebo bude se to dělat díl, protože ono to není žádná sláva. A teď jsme skončili teda u této epizody, já vám teda děkuji za shlédnutí tohohle videa, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát palec nahoru, koment pod video a já se vás budu těšit další videa. Mějte se a čau.